Dobrý den, jmenuji se Lukáš Fiedler, je mi 13 let a bydlím v Plavu u Českých Budějovic. Zabývám se biologií a specializuji se na pěstování kaktusů, entomologii a geologii. Nejvíce si cením prvního místa na biologické olympiádě kategorie D v roce 2012 a později bych se rád uplatnil jako doktor, lékař a nebo jako doktor přírodních věd. Je umístěná má sbírka kaktusů. Sice není tak velká jako třeba sbírky některých zahrad, ale přece jenom tu mám zastoupené i poněkud vzácnější druhy, jako jsou například tyto ariokarpusy, nebo turbinikarpusy, ancistrokaktusy a třeba i astékia jsou zde. Pak tady mám i nejmenší kaktusy na světě, mezi ty patří tyto blosfeldie, ale jsou roubované, proto vypadají tak velké. A teď jsou kaktusy právě připraveny k zimování.